Takže čau lidi, dneska to bude speciální video, pokud vás to zajímá, dávejte lajky, a padne vám legendární brawler, ale to je jedno, jdeme na video. Funny Hackři a Viny. Say what? Neměl jsem ho odpálit, nevím, jdeme dál. Ach jo, tečka, jdeme dál. Hej lidi, co to je, všichni dělají ten bug. Takže to je vše pro toto video a pokud chcete další video, tak napište komentář, jaké video mám natočit, zatím ahoj. This tragedy. Say what?